Marianko, Marušínko. To je kočička naše, Varuška, téměř 20 let stará. Taky tady pouštím ven, aby se proběhla trochu. Půjdu mu, kdy bude pršet. Je to brzo ráno na naší zahradě. Musím dávat pozor, aby neutekla na silnici, aby nezajelo auto. Pojď. Po ránu to nevypadalo moc vlídně, ale teď odpoledne se udělal krásný den a je to paráda. Tohle je kocourka hrob. Kvete mu tam kytička. Už to tady v srpnu bude 3 roky, co odešel. Tady to jsou takový zvláštní květy na tomhle keří. To jsme koupili kvůli kolibříkům. A oni na to stejně nechodějí. No, alespoň to vypadá trochu zajímavě na tom plotě. Je to taková okrasa. Naplno kvetou Zuzany.